Vypadal na gíně. Mízela ale vedle, ale tahle už je do černého. Kometa se ujímá vedení a to relativně rychle už ve třetí minutě. Šale dává gól! Šale dnes po druhé. Tak tohle je Šale show. Který právě s Holíkem a Zadžovičem otvořili nekompromisní komando přesilový her. Zbořil, to udělal velmi dobře, nabídl gól a Šale dává hat-trick, Šale show jede dál. Kometa odskakuje ocelářů na 4-1. Dola čepice létají na led, ale podívejte se na tohle, Zbořil a jede. Hrňa se k němu stahuje, Jeřábek, reprezentační obránce a Zbořil si prostě dokázal podržet to už tak dlouho, přesně věděl, co udělá. Já si myslím, že dlouho věděl, že on nebude zakončovat.